Vítejte, sudrusy, u našeho dalšího dílu boju na život a na smrt v hokeji. Hlasí se Hňáhňa a soudruh Ardiv. Ahoj, soudruhu Ardive. Čus. Dnes bude na život a na smrt bojovat SSSR proti Československé socialistické republice. Doufám, že si tento díl užijete stejně jako my. Jsme zpět a náš zápas může začít. Na buli je náš hrdina státu Kovalčuk. Další hrdina státu Ovečkin. Ty máš Arťuchy na kámo. Prdeli. Jo, jo, já mám Arťuchy na. Na boko. Budeš vyloučen, debile. Je vyloučen za nedovolené bránění. Nerealistický bastarde. Co Ovečky? Proč Ovečky na? Proč zrovna jeho? Myslený kret, až z Ruska. Jako, z těch Rusů je mi nejsem Arťuchy! Z Rusů je mi asi jak nejsympatičtější. To už spíš Malkin. Arťuchyň! No, mě to chce zabít, to je Šrek, ty vole, pamanc. Arťuchyň! Arťuchy jíst lidské mozky. Počkej, já s ním vyrazím plexisko. Pamanc! Ale musí jíždět s rachunkem. Taky že ano. Arťuchy! Bože ty. Ty je to zruda. Jak to někdo mohl porodit tohleto? To je něco jako Frankenstein, to neporodili. To prostě stvořili. Ježiš. Ty jsi myslel, jak jsi to mohl udělat? Teď se ti Arťuchy pomstí. Sežere ti děti. Arťuchy! Jo! Rychlá střela. Puk získává Česka. Těžce to schytal. Havlát. Offside. No. Bože. Arťuchy nestále na led. Hladý konec. Češi se zmocní puku. Rachůnek se dostává do postavení mimo hru. Krávo. To jsou žině. Tenhle golman má rychlé nohy a proto je jeho přímený styl tak efektivní. Střelci musí mířit do rohů, aby se přes něj dostali, protože je skutečně velmi pohyblivý. Do prdele! Když máš vyhrát 2-0. Jenže Češi byli celou dobu lepší. Jo no. Všechno vyšlo, ale teprve uvidíme, jak pevnou mají defenzívu. Ty vole. Takže mi dáš na prdele. Ty Sověte za strany. Sovětské Rusko vítězí vždy. I když prohrává, tak jsme stále vítězi. Protože ty patříš také do hrdé socialistické republiky, jelikož patříš do Československé socialistické republiky. Aha. To znamená, že jsi také hrdá socka. A když já myslím, že jsi v pořádku duševně. Tvrdý konec. Pozorujeme Maxima. Hej, debile. Nemlaď mi, ty. Maxim. Zarypov. Já tě mám offside. Zabiju ti. Cože? Podrbu tě na kouli. Jo, tak pojď k nám. Bože. Ano, a hrdá socialistická republika bude hrát přesilovou hru. Co to je? Jak je roztáhle. Týmu České republiky dostává trest číslo 18 Martin Prolí. 2 minuty za krosče. Větší naděje při dalších přesilovkách. Ježíš. Kus piči, vole.
Týká se tomu zakázaný uvolnění, ty icing. Bude se vhazovat. Pavelcovi to zrovna teď ten nějak jde. Kluši opět vyhráli vhazování. Ardivé? No. Mě slyšíš? Ží. Ale za chvilku žít nebudeš! Ne, zarypové, ty jsi kus hovna. Dva na jednoho. Cílí puk na bránu. A podařilo se jim teď před koncem první třetiny udržet vedení. Jeden na jednoho. Cílí! Nabokov má puk v rukavici. Ty seš fakt hovado, zarypové. Ještě to schytal. Ježi. Dostává naši pozornost Marek Židlický, který ovečky. Na svou první střelu na branku. Válí z voleje. Mruska má za sebou svou první střelu, ale bohužel se jí dokonce první třetiny zbývá jedna minuta. Jsi kreten, ruskej, idiot. Bože, zapři to. Co to bylo? Taky nevím, jak ti to tam padlo. Ty mrdá, víš, co se to plazilo, ty vole? Haaa, jesle dostal. To sotva jede a on dopustí, to ti mrdá. Matička komunismu to vedla, tuto střelu. A ať už dnes vyhraje kterýkoliv tým, bude si to muset opravdu zasloužit. A nastupují opět naši hrdí bojovníci komunismu. Hazování pro Kovalčuka. Získává Česka. Málem jsi tam měl druhej. Tvrdý konec. A tady je Ilja Kovalčuk. Bude offside. Basta. S pukem opravdu umí. Jasně, Roberte, a to hodně pomáhá jeho obránci, když někdo nahodí puk na branku. Je to skoro jako mít na ledě třetího obránce. Ještě jeden po mně chtěj. Po mně taky. To získává. Jinak to nemůžu vysílat do Ruska. Pálí! Je volný! Znovu zásah! Potoučma! Česka! Protože kdyby se v Rusku dozvěděli, že jsem prohrál, tak... tak prostě končej! V Rusku mají do televizi. No. Poháněnou vodku. Záběr kamery si zaslouží Martin Havlát. Nic si nezaslouží. Tvrdý konec. Střela zápěstím. Radulov se zmocňuje puku. Další rána. Tvrdý konec. Tak umřu už. Puku se zmocňuje Ruska. Češi teď získali puk. Jeden na jednoho. Ježiš. Offside, offside. No. Back to the point. Jako kouči se dostal. Pěne Žogina. Cílí puk z místa před brankou. Už kretén, bože. Němec těžce to schytal. Zinověv se zmocňuje puku. Jeden na jednoho. Cílí puk na bránu. Další zákrok. Dostaneš! Kurva. Ej. Ty vole. Michale. To byla opestře. Ale tohle není prdel, já to fakt nebudu moc vysílat v tom Rusku. Nám zakážou práva YouTube. Arťuchyn! Ká zrůda, ty vole. Ale jedno je stejně velké jak ostatní, ty vole. Krávo! Div, že to neprorazilo si. To ani Pavelec nechtěl chytat, protože to by mu urvalo ruku. A Arťuchyn je kreta. Je, já vím. A před námi ještě polovina zápasu, dneska to bude ještě napínavé. Vypálil puk. Rolínek. Offside. Dva na jedno. Ty vole. Tvrdě střílí z přihrávky.
Kotouč má Ruska, utrpěl náraz. Co říkal Putin? Ruska. Uřízkává hubáčka. Já jsem si zabil svýho s tím Artyuchin. To je taková zruda. Bože, Artyuchin, Artyuchin, ne? On už nemůže, on neumí bruslit hovat. Hrdě střílí z přihrávky. Nemí puk. Potom získává Ruska. Ty kriple! Ještě to schytal. No za... Ej! Tak to bylo nádherné! Rusáci zajebeni. Už to můžu vysílat. Obnovujeme vysílání do naší hrdé komunistické republiky, protože naše hrdá komunistická reprezentační skupina vede 3-2 nad imperialistickými Čech. Když se jim podaří rychle něco vymyslet, čeká je složitá poslední třetina. Ještě to zpytal, Michálek, přebírá volný kotouč. Jeden na jedno. Koho jsi mi zabil? Ty jsi tam někoho úplně nabral. Bylo to slyště. Teď dostane druhou šanci v přesilovce, ta první se nepovedla. Týmu České republiky dostává trest číslo 41. Umři, nechci prohrát, bože. Ale prostě vyhraju doma. Sborná rep. Bože, jsi zasraný žide. Ne, já jsem zasraný komunista. A vede kotouč do celého. Už jedno, Jarda. Ne, Jarda, ne! Ano. Poslední minuta hry ve druhé třetině. Kretem, ty. Prošel, byl by z toho úplně jiný zápas. Je těžké dohánět. Mám výhru, debil. Bože. Co? Zarypaleš. Hrdá socialistická republika, sborna vede. Dostává trest číslo 25, dvě minuty za vysokou. Ty vole! Jágr kecám, pálí! Jágr kecám, pálí, cože? Morozov v rohu. To je vůl! Jak se do toho mohl netrefit? No to jsou speedy, teď si jel pomalu, ty vole, nevím kolik, tak hodně. Ježiš, já mám přesilovku, ježiš, lagy. Ty krávo, dobře na bokov. Výborně, náš socialistický brankáři. Uvedeme tě jako národního hrdinu. Vypusťte z růdu! Vypusťte halka. Vypusťte krakena. Ještě to skytal, jeden na jednoho. Puk na bránu. Puk pod kontrolou českých hráčů. Offside, offside! No! Rusové mají kotou. Vypusťte halka! Halkniče! Už se blíží hranice. Cílí puk na bránu. Bože, já to nechci prohrát. Dva na jednoho. Cílí puk na bránu. Jo! Ne! Ano. Musíme ukončit vysílání. Hokej. Ten Nabokov je kretén. Ale úplně maximální píčus. To je vele hovado, ty vel. Ježiši Maria! Úder bokem. Za to bože. Škretem. Rolínek. Tvrdý konec. Ne. Ne. Daj bičis. Raduáš má puk. Lots of time. Jeden na jednoho. Dává tvrdou ránu. Ne, ty vole. Ne, já nechci už. Pojď! Němec. Dí. Dva na jednoho. Daj! Daj!
time, man. Kotou získává čas. Ne, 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 ne. Ty vole, to si děláš, prdel! Svině kudrnatá! Kam jel ten Nabokov? Domů. Ten je úplně někam do hajzlu. Snažit se jen udržet vedení, nebo se pokusit o pojistku. Za brankou. Ježiš. Dva na jednoho, celé lpu. Ty vole. Další pokus, zachytává v celu. Offside. Morozov se zmocňuje puku. Šance, rychle střílí. Ovečkin. Ježiši Maria. Clear. Střílí puk. Tým České republiky získal puk. Offside, offside. Ne! Offside. Ty ten puk nepřijel tu modrou. Ty vole, chceš do držky, vole. Se opět začíná. Hazování vyhrává prostě muž. Neprošlo to, zblokovaná střela. Tým České republiky se dostává ke kotouči. Ty vole, to mě posled. Ty jsem Rusko. Já jsem Česká republika, víš, co se nám to tady stalo. Já jsem vrchol komunismu. Ježiš. Ne, ne, ty vole. Tak to je v prdeli, teď už nemůžu vyhrát. Ruska dostává trest číslo 7. Proč bys nemohl? Jensen, 2 minuty za nedovolené vrání. Mám venku brankáře, tak makej. Olečky nede! Nechápu, čeho se tím snaží dosáhnout. Ej! Fedor Tiutin dává úžasný gol a můžeme obnovit vysílání do naší hrdé komunistické republiky. Víš, je to furt vyrovnaný. Jsme v posledních minutách dnešního zápasu a přišel dramatický obrat. Hrdinské úsilí, komunistický vyrovnaný. Ježiš. A to jsi nemusel, abych ti toho gola dal sám. Mm-hmm. Ty vole, ne! A málem bylo po zápasu. Skvělá práce brankáře udržela skóre vyrovnané. Ve středním pásmu. Zkusil jsi to? Já jsem nechtěl. Tak si teď dám góla ještě. 2-1. Ty vole! Ty vrža. Ty Rusáci vůbec neumějí jezdit, oni jsou hrozně vyčerpaní už. Já se dám brž brankýře. Jsi debil, bože, neumíš hrát, ty vole. Ale čum na ně, já prostě držím shift a on nejede. A no! To je náhodička. Ty krávo, dobře Rusko. A opět můžeme obnovit vysílání. Nezbývá ani 5 minut a povedla se jim bravurní akce. Radost pohledět. Kdyby jsi ho dal. Co by jsi postaral s tebe? On mě ho nedej ty vole. Dobrý. Bože, idioto. Výborný obranný zákrok. Kretén. Pojď. Kdybys... Já to zalek, že už tam je. Já jsem si myslel, že ho tam máš a ono hovno. Ježiš, to je škoda. Kdyby se dostal, abych se ti tak smál. Ardive. Mhm. Tak, hrdý komunistický národ míří do úžasného prodloužení, kde nakopeme českým imperialistům žitě. Zase dostaneš gol jako vždycky. Jasně ty. Bude za chvíli ve hře. Ale abych teda dal až do nájezdí. Že v nájezdích tě podrtím? Ne. Ano. Zapomněl jsi, že mám svoje vymyšlené. Ale mě to nezajímá. Vypadni. Bože, ty kech. Škrt. Uvisneš tady na ten půl. Rusové zvyšují nápor.
na Českou republiku. Zase ty krása. Se bojím si vám. Pryč. Ne, spát. A jedí hardo. Ty vole! Čeho tam teď půjde, ty vole? Aaaaaa! Ježiš! Ježiš! Čum na to, jo? Čum? Bokov chytá takový hovno. Ano, hovno. To si děláš prdel. Bylo, zase se to nedostalo až do nájezdu, jsi idiot. Ty jsi dal góla. To jsi lepší brankář. Já nemůžu za to, že na Bokov kripl. No, tak u dalšího zápasu, čus. Ať vás snad Ať vás socialismus provází. A tím končí naše ukázka. Má někdo nějaké dotazy?